Já bych se trošku odbočil k lize mistrů, vás čeká Řím v tom prvním zápase teďko v semifinále, takže co říkáš tomu soupeři Šachtar a AS Řím? Tak los je vždycky los, my jsme dostali Řím, uvidíme, co to s námi udělá. No, my máme nevýhodu to, že jsme teď v přípravě a jdeme se rovnou z přípravy do takhle těžkého zápasu. Řím má trochu výhodu v tom, že u nich liga pokračuje, takže uvidíme, jaký bude rozdíl mezi náma, který jdeme z přípravy, a jima, který hrajou italskou ligu. No. Ta šance vaše s nima, kde byste měl říct? Tak šance jsou vždycky 50-50, dokud se nezačne, a uvidíme, co s náma udělá první zápas, a odveta je, dá se říct, za 3 týdny, takže bude ještě čas se na to připravit, a doufám, že zvládneme hlavně ten první zápas.